svý oči a hled. Už jsou tu Wings, Wings, tady a teď jsou mání. Ty máš doma stání, no tak to mi pověz, já poslouchám. Wings, jejich smích je kouzelný a sílu má, to víš, už se tomu nedivíš. Velkou sílu, otevři svý oči a hled. Už jsou tu Wings, to, co kouzelná noc umí, to víme. Dobrodružství je všude kolo nás. My jsme Wings, kdo myslí, že nás zná, toho překvapíme. No a to není málo, jak by se možná zdálo. Wings klub je totiž zpátky. Wings, tady a teď jsou mání. Ty máš doma stání, no tak to mi pověz, já poslouchám. Wings, jejich smích je kouzelný a sílu má, to víš, už se tomu nedivíš. Velkou sílu Wings, no my jsme ty Wings, tak se staň jednou z nás a poznáš, že svět je plný krás, poznáš i náš svět. Televize Barrandov uvádí Wings Club. V předchozím dílu museli Wings čelit podivnému kouzelnému kameni. Nedokázali ho zničit žádnými kouzly, až nový profesor Avalon jim ukázal, jak postupovat. Vysvětlil jim, že je naučí novým kouzlům, díky kterým se dokážou postavit Darkárovi. Nezvaní hosté. Slavnostní otevření Rudé fontány. I bez té zničené věže to tu vypadá skvěle. Profesore Avalone, děkujeme, že jste nás sem vzal. Není zač. Chci se seznámit s učiteli z Rudé fontány. Běžte dál, já musím počkat tady. Vy nepůjdete s námi? Mám se tu sejít s profesorem Kodatortou. Bloom, buďte tak hodná a dohlédněte na ostatní, než přijdu. Můžete se spolehnout. Tak to rád slyším. Hele, holky, neklame mě zra. Ne, to jsou čarodějky z mračné věže. Tak jak ahoj. Myslíte, že něco vyvedou? Ale ne, už nemají za zády Trix. Je rozumný se sem vplížet s čarodějkama? I kdyby nás některá z nich poznala, bude se bát jen ceknout. Balamutili jsme je celé roky. Musíme se rychle zmocnit kodexu. Tak na co ještě čekáme? Nejdříve musíme zjistit, kde ho přesně schovávají. Jak jsem říkala, Floro, je tvůj den. Není čas něco plánovat. Koukni na kluky a řekni mi, který je tvůj typ. jsou tamhle. Vítejte v Rudé fontáně, moc vám to dneska sluší. To máš pravdu, jsme ze všech holek z Alfii ty nejjezdčí. Stelo, princ Sky vám vysekl poklonu. Měla by ses naučit je taky vracet. Trochu jsme se zpozdili. Nenudili jste se bez nás? Jistě, že ne. Byli jsme tady středem obdivu. Ahoj, Stelo. Ahoj. To už je 26. specialista. Moje skóre je 12 čarodějek a 17 víl, což dělá 29, takže vedu, sluníčko. Půjdem se podívat na přehlídku do arény za školou? No, přehlídka bude vlastně ve škole. Ve škole? Moc ráda bych jednou strávila den jinak, než sezením ve škole. Co by to bylo za přehlídku bez pár překvápek, co? Bloom, zítra ráno máme volno, není škola. Aha. Co bys řekla pro jížďce na koni? Jo, to zní dobře. Tak domluveno. Ne, počkej, zítra odpoledne máme hodinu s Avalonem. Když je až odpoledne? Musím se ale na ní už ráno učit, připravovat se, ráda bych udělala dobrý dojem. Neměl jsem tušení, že tě škola tak hrozně bere. Napadlo mě, že musím profesorovi Avalonovi říct, kam jdeme. Ale Bloom, počkej. Já pak za váma přijdu. To je ono? Soukromé místnosti učitelů bývaly někde tady. Jasně, tak začneme hledat tady. Hele, Rivne, co to bude za překvapení? Záleží na tom, čemu říkáš překvapení.
Tak a jsme tu. Geometrické rozložení je fakt úžasné. Páni, koukněte tamhle. Kdo je to? Sluší mu to. Ale nikdo. Ten kluk je Saladinův synovec. Tak to je určitě nadaný specialista. Ten ale ne, do ničeho se nemíchá, nechce si ušpenit ručičky. Mám pocit, že jsem zaslechl, že z Rudé fontány odešel. Ahoj, Hélie, znáš už se s hvězdama z Alfii? Tohle je Stella, Tekna a... Ahoj, jsem Stella, jsi malíř? Ukázal bys mi svoje kresby? Velice mě těší. Proč kreslíš na papír? Grafické programy jsou mnohem pružnější. Paměť zaznamenává až 50 oprav. Máš digitální kontrolu barev a vrstev, kolik si jen vzpomeneš. A taky máš alfa kanály, vzory, deformace, lineární zkreslení. Páni, ty kreslíš fakt skvěle. Nenamaloval bys mi portrét? Z kresby čiší život, sáhlázní energie. A líbí se mi, jak si vystihnul listy té kapradiny, to je úžasné. Té kapradiny si zatím nikdo nevšimnul. A tohle je Flora. Flora. Myslíš na to též, na co myslím já? Avalon šel tudy. Vůbec nikdo nás tady nesmí poznat. Promiňte, že ruším. Neviděli jste tady náhodou projít takového vysokého, hezkého profesora? Ne, jen malého a šeredného. Aha, tak díky. Poznala nás? Radši se ztratíme, jen na chvíli. Ahoj, Blum, kde pak jsi byla? Hledala jsem profesora Avalona, ale nenašla jsem ho. Co Sky, ten šel kam? Kluci se šli připravit. Vítejte, dámy a pánové, přátelé Rudé fontány. Nesešli jsme se tu proto, abychom litovali trosky naší bývalé školy. Přestože historická budova Rudé fontány byla zcela zničena, umění a nadšení našich specialistů to nějak nezasáhlo. Nastal čas, abychom obnovili prestiž Rudé fontány. To se stane obnovením jejich vlastních základů. Co se to děje? Ne, co se jen mohlo stát? Hrozí nebezpečí. Nechápu to, co se děje. Prosím vás, uklidněte se a v naprostém klidu se jenom dívejte. Dámy a pánové, potlesk pro novou Rudou fontánu. Pořádají specialisty podobné věci často. A co tam vy si tak postáváte? Ještě jsme nenašli ten kodex, náš pane. Leďte do hradu, Stán tam bude za chvíli. Upoutá na sebe pozornost. Další temná příšera? Nejen temná, můj vlastní mazlíček. Mám už toho dost. Je to pro mě trochu moc vzrušení najednou. Závody na motorkách. Máme čas, můžeme si udělat přestávku, než přijdou na řadu kluci. Právě teď začíná boj muže proti muži. Kde jsou Můza a Laila? Šli pro pití. Kdo začíná? Sky a Riven, to bude bitva. Pojďte, honem, už to začíná.
Běžte napřed, něco si vyřídíme a přijdeme hned za vámi. Pamatuješ, když hráli para pa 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 a potom začala hrát kytara? Jasně, a já jsem přece dělala tohle. Aha. Tada! Fakt divný, ta holka je mi od někud povědomá. Co se děje, Můzo? Ale to je Darcy! Sakra! Je to ona, honem, musíme jít! Mám tě, jo! Teď mi dlužíš ten procesor. Bez hrubé síly bys byla nevyhrála. Byla to nejlogičtější cesta, jak to obejít. Máš ve svém programu ještě značné mezery. Tak jo, dobře, zkontrolujeme software v akci. Páni. Jo, program funguje skvěle. Proč si ho vypla Digit? Konec hry, Tekno. Musíme jít za ostatními. Běžela tudy. Tamhle. Tekno. Co to vyvádíte? Neběžel tudy někdo? Negativní. Senzory nikoho nezachytili. Honili jsme Darcy. Naprosto nelogické. Žádná Strix by nelezla ke specialistům, když tu všichni jsme. Máš pravdu, asi jsem se spletla, ale proč teda začala hned utíkat? Jestli to byla, ona určitě se ukáže. Máš pravdu, nebudeme plašit, ale raději buďte ve střehu, půjdeme za ostatníma. Gerborgu, mám pro tebe zvláštní úkol. Povstaň, bytosti v tobě ukrytá. Vstáne, probuď se. To se smí? Jo, to se smí. Pokud není plyn jedovatý, můžou ho někdy použít. Ale co bylo to zelený? Nejspíš uspávací plyn. Sky vyhrál. Taková jsou pravidla. Upadneš, prohraješ. Tak pojď, nemusíš mi pomáhat. Je pěkný být princem, celý život tě učí jen to nejlepší. Neporazil bych tě, kdybych tolik netrénoval. No není Sky úžasný? Odrazil každý útok. Teď je řada na Brandonovi. Dej si pozor, Brandone. Máš proti sobě seniora. Určitě je to zkušený bojovník. Jakou taktiku mám zvolit? Napadej ho nejvíc ze zhora. Když vyskočíš, oslepí ho slunce. Budeš mít víc času naplánovat útok. No bezva, je po sluníčku. Hlásili, že bude jasno. Pozor! Musíme jim pomoct! Magic Wings! No, to bylo těsný. Nechte ho být. Postaráme se o něj. To jo.
ale hnusná příšera. Specialisti, hlaste se svým týmům, vykliďte prostor. Pojď, máme tu práci. Útok příšery, rychle! Tak tomu říkám odvést pozornost. Dobrá, můžeme se zbavit těch hádrů. A ten kodex je můj! Dost nerada stojím v koutě. Na něj! Ani mně to nejde o nic líp. Musíme ho zaměstnat, než kluci vyklidí arénu. Jo, kéž by tu byl profesor Avalon s námi. Všichni do krytu! Dymy, Co pak? 2 okna jsou rozbitá kouzlem, ledem a bleskem. Kouzlem? To ne. To budou tricks. Musím o tom okamžitě informovat Kodatortu. Další pohotovost. Cože? Co? Jsou tu tricks? Mám po nich jít? Jestli tu jsou, zajímá je jen jedna jediná věc a vsadím se, že ta příšera měla jen odvést pozornost. Jestli je pravda, co se říká o jejich nových schopnostech, kodex Rudé Fontány je v nebezpečí. Musíme ho jít bránit. Vezmeme s sebou na pomoc seniorskou stráž. Předám Skyovi vedení. Doufám, že si tu poradí. Zkusíme útok ze 2 stran. Já půjdu zhora a ty ze spoda. Jdeme na to. Pozor! Je v průšvihu. Nedokážeme to. Co se děje? Co ho drží zpátky? No jasně, chyť ho za ocas a vyčerpá se sám. Ale kdo to? Nahoře! Helios? Jak se to tomu chudákovi povedlo? Prý to byl Kodatortův nejlepší žák, než odsud odešel. Floro, jsi v pořádku? Je v pohodě, Helie. Ne, on ho pustil. Ty jsi ale genius, Helie. Nechceš nám poslat ještě pár příšer navíc? Zřejmě už neměl dost síly na to, aby ho ještě dál udržel. To se mi vůbec nelíbí. Všechno je teď na nás, specialisti. Žádné kouzlo na něj nepůsobí a Pixies nám s ním taky nepomůžou. Co uděláme? To samé, co udělal Helios. Spoutáme ho pomocí lan. Musíme spolupracovat a mířit na stejné místo. Dobrá, zatím to máš na povel ty, ale počkej, až tě porazím. Platí, to je fér. Tak jdeme na to. Upoutáme jeho pozornost. Tekno, rozestavíš ty ostatní? Specialisti, zaujměte pozice, poloměr 20 metrů. Lana! Na dlouho ho to neudrží. Neměli bychom někoho poslat za tricks? Není třeba, jdou po kodexu. Přijdou za Máš námi. pravdu, studenti si vedou s příšerou dobře. Něco jsme je naučili. Chapadla země, chopte se ho! Jo, mám to, jeho slabé místo je pod tlamou. Prima, teď! Do toho, kluci! Vy mi pozor! Nic mi není. Do tajné místnosti se dá vstoupit jenom tudy.
Dobrá, stráže, zaujměte svá místa. Ubráníme ho za každou cenu. Sakra! Jejich moc to nezvládnu. Vrrr, ale já se vrátím! Gratuluji. Dnes jste vybojovali důležitou bitvu, děvčata. Povedlo se to, profesore. Rád bych vám tam byl pomohl, ale evakuovali mě spolu se všemi diváky. No jo, to nevadí. Hlavně, že se vám nic nestalo. Jo, to je to jediné, co jej zajímá. Litujeme, pane, ale nedostali jsme se ke kodexu včas. Protože jste jenom trojice loutů, nic víc. Ať si myslí, že vyhráli, přestanou být na stráži. Teď víme, kde ten kodex mají a až to budou nejmín čekat, tak na ně zaútočíme. A kodex bude můj. V příštím dílu objeví Tekna a Digit proroctví, které naznačí, že nový profesor je ve skutečnosti bytostí zla. Avalon okouzlí Bloom, která nic netušíc za ním přijde. Zachrání se Bloom před neznámým nebezpečím. Wings, to jsou holky z klubu Víl, kámošky na život i na smrt jsou, to mrážou a mají svůj cíl. Těch 5 obletí celý svět, cestují vzhůru někam do oblaků a pak se České znění v roce 2011 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing pro ADC Blackfire Entertainment vyrobila Barrandov televizní